Tak jsme tady. Jo. Budeš mi chybět. Ty mě taky. Penny, jsme na červené čáře. K nástupu a výstupu tady slouží ta bílá čára. Porušujeme zákon. Jenže na bílý není místo, takže... Budeme si mailovat a telefony by snad taky měly fungovat. Už bys měl jít, nechci kvůli tobě do basy. Můžeš se uklidnit? Tamhle se uvolnilo místo, tak toho oběť kolem dokola. Vzal jsi dost inhalátorů? Jo. Zásobu Kinedrilu máš? Víš, jak to dopadlo v tom Disneylandu? Jo, mám. Dobře. No, pro Krista pána, zmerčil nás jeden policista. Máme to už jistý. Uklidni se, už lezu ven. Chci ti něco dát. Oh, Leonarde. Je to medailonek ve tvaru srdce s jeho fotkou. Koupil to v obchodáku, tak šup, šup. Miluju tě. Já tebe taky. Nebojte se, strážníku, oni se tady jenom milují. My nepašujeme drogy.